bodruje, to je jedno, kdo s kým tak nějak jako cvičí, hlavně, že cvičí, ale oni tyhle jako jsou hodně k lidem. Ale zase na druhou stranu, když se jako zanedbá ta socializace, tak se může stát, že budou bázliví, ale budou agresivní. Že prostě pak je potřeba tahle raná fáze, aby věděli, že děti jsou v pohodě, lidi jsou v pohodě, ale to musí všecko. A pak prostě jsou úžasní, ale když se to zanedbá, když už vám takhle jde, tak pojďte k ní klidně na bobeček. Další! Tak Románe.